máš jednu stranu, takže je to piča, co to je, kurva, Ježišmarja, do piče. Bože, piča skurvená, prašivá, do piče. Banální věc, která trvá, když hodně, možná dvě, tři minuty u jiných strojů dám, povolím jednu matku, druhou, hodím za sebe, šu, když jsi největší blbec na země, možná tři minuty tady, ty pičo, celý kurva den. Do piče, já se tam nedostanu tým jiným klíčem, kurva. Já musím vyšrubovat půl hlavy do piče. Ježišmarja, kurva, pičovole, to je kurva nervy toto. Když uvidíš někdy, zkus se podívat, kam jdou trubky, sykovací zbytku strojů na země kouly. Ty pičo, krom tohoto, vole, aj zlí jedni. Aj zlí jedni. Pičo, nemožné, to normálně, to nemá šancu, to je gola jak prase, vole, čím je to utáhlé, a to nepovolím. Když ti někdo řekne po slovensky, tě pozdraví, okamžitě řekni, počkej, kámo, trubku, a hned ojemni po hlavě, nebo zabej takovou trubku nos u sebe. Okamžitě po té palici, okamžitě, vole, zabít ty kurvy zasrané, zamrdané. Ty, vole, to je nehoši, tady taky nejde klíž, dáte, dám to tam.